corazón, mi corazón. Te lo dije bien clarito. Permanece la escucha. Ah, my jsme se teď tak nějak ubytovali. A jo, teď se jdeme najíst. Takže já jsem zpátky už na pokoji a my teď vyrážíme na nějakou procházku a jo, já vás vezmu s sebou. Já jsem se teď vydal na noční procházku tak nějak. Vzal jsem si s sebou takovýhle, jakoby, že můj malý foťáček na takový prostě randomly fotky a come with me. Je to úplně, že mega estetik. By the way, jako přijde mi dosáhá crazy, jakože už jsou 24/7 obchody jako na každém rohu. Na každém rohu, tam kde jako teda. Koupy jsou jako úžasné, každý koup je 24/7 a já nevím, já v tom vidím jako docela budoucnost a jako, yeah. Všichni tady máme prostě úplně nádherný rostliny a jako, what? Každopádně zítra máme v plánu výlet na Kašperk, což je tady hrad, kdybyste nevěděli. A jako, co jsem viděla podle fotek, by to měl být jako estetik hezký. Zvěděla, jako, jestli to bude vypadat stejně jako na fotkách, ale uvidíme. Zvyš je ten hrad není. Tady se prostě žije úplně všude. Hrozně krásné výhledy. Oh my god. Tohle je docela sweet místo. Ačkej. This angel is for flowers. And this for mounting. Víte, co mě to připomíná? Ježišmarja, že mám losem. Víte, co mě to připomíná? Takový to video, když zapomenete vypnout zvuk u videa z turistiky. Já vám sem pustím. We need to go! To tak vždycky jak kdyby úplně, že hořelo, ale ono nehoří! Tady jsou úplně, že já mi to říkám milionkrát, ale jsou tady hrozně hezký budovy. Já nevím, já jsem třeba nikdy jako... Já to slovo vidím napsaný skoro, ale dokážu to jako... Architerutu. No prostě vy víte, co myslím. Jako, nikdy jsem to jako neobdivoval a prostě jako muzeum. Ale jako, já nevím, ale prostě, čím jsem starší, tak tím víc mě to zajímá, jako udělat, protože jako...
na pokoj a ještě teda jdeme do restaurace, protože why not? Já si dám asi nějakou domácí limonádu, ale tam byl sebou jakoby nevolím, protože jsem musím dát nový telefon, ale nevadí. Tak nějak projít a přišel jsem se podívat na krásný výhled, který tady je a co se mám říkat, je to docela hodně gorgeous. To je to jakoby docela smash baráček. Co jsem tam viděl, ale asi to nebylo hezký.
opravdu nějak jakoby komentovat, ale jako já nevím, ale to je tak krásný, že myslím, že komentář je zbytečný prostě, že si to lépe užijete s hudbou. Opět nemá žádné ukončení, proto ho musím ukončit znovu já. A proto se s váma loučím, děkuju strašně moc, že jste koukali video až sem, pokud možná dejte like či odběr, budu to strašně moc rád a podpoří mě to. Pokud fungují komentáře, tak můžete i nějaký komentář, cokoliv, napište třeba modrá, nebo už moje krásná, jako Kuba miluje kytičky. Třeba tam napište, protože kytičky jsem natáčel docela hodně a docela jsem toho dost vystříhal, protože ono to pak není na ten kameře tolik vidět. Proč mě píšeš furt teďkon? Sorry. A každopádně u dalšího videa. Čau, čau.